Nazdar lidi, vítám vás u čtvrtého dílu z modplaya. Pojďte se no za gridem, jak si můžete všimnout, mám tu zase nějaký nový mod. Dnešní to jsou takovéto kraviny, hned si ukážeme, co to je za mod. Tady mám tyhle ty bezdrátový redstony, tady. Thermal Expany, prostě mod, tady mám převádět nějaký kraviny, pak tady mám, tady. My Little Pony, jestli znáte seriál My Little Pony, možná, že někdo ho zná, tak mám jakoby mod, že vás to předělá prostě, že nejste hráč, ale poník. Já třeba vám někdo můžu ukázat, já mám můj nejoblíbenější poník případně je Rainbow Dash, takže jsem si ho tak dal jakoby Minecraftu ho mám. Tak pochopitelně, já nevím co třeba, no takže půjdeme si ukázat hlavně updaty, co se zůstalo. Hodně jsem těžil. Tady jsem trošku, hlavně toto. Tady jsou regulary, to je prostě, když to zapnete, jak vám to vysílá, kvůli energii buildcraftí. S industrial crafty energie na buildcrafty a tady. Sedíme si, co to je půl vizera. Já vypnu, proto tady vám vypnu tuhle tu kravinu. Kravina a tady. Tady si prostě nastavíme, že modrým to přijímá surky, takže horním by to mělo přijímat surky. A pak dolním oranžovým, tak vidíte tady, to odesílá do power furnace a ta zase modrým a oranžovým to odesílá na stranu do této pipky. Mohli bychom jí těžit, kdybychom teda našli nějaký torčky, spadl jsem do lávy. To může být vidět, nemám tady žádný uhlí. Nemám ani Philosopher Stone. Ale ten bychom si mohli vycraftit. Nemůžeme si vycraftit Minium Stone. Protože zase nemám tady tohle, takže bych musel zabít moby. Ano, do toho se teda opravdu teď to nechce, takže budeme těžit. Krátce budeme těžit uhlí. Jenom doopravdy krátce vidět, jak se děsně tam buguje. A už já mám jenom Diamond Drill, každém, tak F3. 43 FPS, ale teď jedu pod nějakýma... Od kolika jedu rámkou? 3 giga vlastně, jo, jsem si vlastně snížil. Možná, že vy už nic nebudete vidět, já jsem tady někde zahlídl. To by železo. Co budeme dělat, když nemáme uhlí? Nebo tady budeme zkusit najít nějaký uhlí, protože uhlí ho je vždycky hodně. Teda bývávalo ho vždycky hodně. Třeba tady. Žádný uhlí, to je tady nade mnou. Já vlastně jako pretenci na těžet vám ukážu, jak funguje ta automatizace, co jsem skopíroval případně od Nargona. Jo, Nargon to dělal taky s tím modem. Protože není to čistě zas můj vynález. Ale jak najít uhlí? No. Jo. Zapomněl jsem si teda ukázat, jak to funguje. Prostě jak je přijdete. Tady si zapnu tuhle kranu, prostě přijdete, dáte to tam a ono to začne pomaličku pulvizerovat. Až to spulvizeruje, tak vám to dá pulver. Prostě vám to dá, jako, je to jako macerátor. To je jako macerátor, jenomže v... Jenomže jako na buildcrafty energie. Tin. Tak jak můžete vidět. Můžete vidět, jak to pěkně jde do truhly. Mám úplný kraviny. Truhly bychom mohli udělat. Sekerku si vezmeme. Starou dobrou dřevěnou sekeru. Jo, to uhlí jsem chtěl. Uhlí. Uhlí, že půjdeme těžit, protože těžení je docela záslužná věc.
než nějaký kecání o módech. No vlastně, než budeme těžit se to, že já jedním kaště, já se zase kouknu kolik je, jo. Hodiny, čas, pořádku. Když jsem se tím možná šel mluvit, že dlouho nebylo video, si teda myslím. Myslím si, že dlouho nebylo video. Takže se omlouvám. Omlouvám a tady nám vyrostla nějaká guma určitě. Nám vyroste nějaký stromy. Srdce jsem si zase zapomněl vzít. A archiment jsme dostali. A jo, asi mi se vynulovali do prčic. Už mám jenom ručku. Chcete vidět, že mám jakoby takovou ručku, prostě, já nevím, jaká už to je noha. Jo, pravá. No mluvte mě, hoj, pravá noha podníka, to je případně, ve kterou my kopeme. Tak pochopitelně tam jsou i Twilight Sparkle, ta, to je podník s rohem jední, je jednorožec. Tak on prostě má takový růžek malej a tu věc jakoby, když máte nějakou věc jakoby v ruce, tak ono se jakoby tím ten roh svítí a ta věc jakoby ozářená prostě znáší se. Tak je docela hezký. Takže půjdeme teda něco vycraftit. Budeme vycraftit něco. Tomu něčemu se říká torčky. A potom počtu gumy, vlastně guma je nulová, vycraftíme kohoutek, budeme sklidit naši úrodu, protože budeme potřebovat gumu na vátpák, kterým jsem pochopitelně schořel v lávě. Ono totiž já velice rád padám do lávy. To je prostě má nejoblíbenější věc. Jako víte co, jako není na to, jo. Vlastně my hrajeme tady s tímhle s tím. Hraju teda jako s magnetickým modem, že když těžím. Takže se suroviny ke mně přitahujou. 8, to by mohlo stačit. 8 by doopravdy mohlo stačit. A mohli bychom teda jít pak ještě na ty moby, že mě se na ně nechce. Může bychom si podrbat moby, vlastně já nemám zatím ještě čím. Nechci pak tady řešit bouchání klípru. To taky nemám náladu moc. Co je rychlejší? Tohle? Nebo je rychlejší tohle? Tohle je vodost rychlejší. Můžete vidět, že ten signál. Ten signál pak bude jakoby, ten signál bude pak čím navíc rychlejší, protože ono to docela i jakoby rychle to docela i pumpuje u ty motory. No to docela i rychle i pálí. Proč ty gumy vlastně, a jo vlastně ještě to nemám vyupdatovaný natolik. Tady ono se to naplní a pak ten paprsek začne sopat, pak to musím vypnout, bo mi ta tutka bouchne. A výbuchy trubek, to doopravdy nemám rád. Ano, máme hodně tinu výjimečně, hodně kopru, ale žádný redstone, ano. Takže zase faily s redstonem, no jo, jak budeme failit. Opravdu failení to je má nejoblíbenější věc v Minecraftu. Přece žádný let's play se neobejdou bez failů. Já si myslím, že redstone jsem měl docela i dost v podstatě. Protože jsem... Aha. No si jsem s tím redstonem topil. No, to jsem se vlastně přiznal k jedné věci, ke který jsem se moc nechtěl přiznávat. Já jsem ten redstone těžil, ale pak jsem to s ním i jakoby topil.
že jsem měl úplnou takovou nouzi, že... Ježiš, kolik surovin najednou těžených. Kdybych nezvládl pohon všech strojů. Totiž ten redstone s tím se dá pěkně topit. Uhlíčko, to už nechci, tady vemu tohle z toho, to modrý. Případně to modrý je z modu Red Power, kterému se budeme věnovat. Ale až já najdu klej nějaký, jak uděláme Red Alvon, já nejak se ty kravině říká, prostě pec, které pak budeme vyrábět kabel a budeme si rád s logikou. To je taky docela oblíbená činnost Red Power. Vše logicky bude z Red Power. To ve skutečnosti to v Minecraftu musíte dělat blokama, ale v Red Poweru to děláte jenom prostě pomocí obvodu. Ještě času máme. Času máme dost. Mám nějaký suroviny tin. Tady zapnu aspoň jeden. Nějaký surky a tin. 9 gumy. Pogumujeme, jak já rád říkám. Jedno železo. By se mělo dát přepéct. Jedno železo. Pečeme. Možná, že diamantů máme 2. Možná, že diamantů máme hodně. Jenom pouhý 2. Tady mám jeden pas. Pak bychom se mohli věnovat těmto kravinám. Různým těm, jakoby těm, těmhle těm poušnům. Ano, poušny bychom mohli začít dělat. Co dělá? Speed 2. Speed 2 na kolik? Speed. Speed 2. Jo, speed 1. Jak se dělá toto? Ano, tohle. A jak se dělá ta kravina na ty poušny? Poušnu jsem se moc nezajímal, ale mohl bych tam také zkusit. Já tu kravinu teda najdu, jo. Toto, to se dělá jak? Je na to nějaký zase způsob? Šarovnej. Není. Je vlastně. Musíme se nablazit, to je ten způsob. O. Ježiš. Stop, ví to boh, ne? Ví to za chvilku boh. Můžu dát pálit. Kobl. Tak blok, aby se toto... No. No to je jako docela rychlý to plnění. Jo, takže teda půjdeme craftit. Takže... Zase nezáleží na tom, jaký surky využíváme. Protože to je všechno univerzální. Kolik 6 baterek? To je docela dost. Z baterek 7 drátů. A teďko si myslím, že tam je ten elektronický sirkát. Teda doufám, že to tam konfiguruje. Pak je to nějak takhle. Jo, výborně, aspoň si pamatuju ten batpak na paměť. Nějaký 3, já si ho nandám. Rozkopnu tady třeba blok. Aha. No ale co to vybělo. O. To říkám, ono tam bylo děsně málo. Ten drill taky si měl děsně ubytej. Tady máme lava generátor. Nevím, na kolik to tak dáme nabit. Kolik se jde do tohohle? 10. O. Aha, můžu zapravit takhle. Tak, máme tam 20. Jo, ty bloky. Ale jestli máme dřeva, tak uděláme truhlu. Tu truhlu dáme semka. A házíme do ní všechny surky, které se valí po všech truhlách. Se teda mohli válet po všech truhlách. No, neválí se. Ani po všech.
Tak, no a jak vidět, že do tady těch surek už máme hodně. Tady je co? Koblu máme hodně. Luku, nějaký meč. Flint, torčky. Kaštele, jo, ještě uděláme ten díl do tří. Tři budu natáčet, tak ještě budeme chvilku minovat. Kaštele, já jsem tak zkoukám, jak to vypadá, ale jo. Říkám, ono trošku v tom modu jsou problémy s brněním na ty podniky, ale jako vím, že Quantum Suite nanosí, že to se tam nějak dá přizpůsobit, ale tady ty badpacky to ne, to mi přijde, že nedá. Případně pokud se vám tam tento mod nelíbí, tak já ho tam klidně, ne, já ho klidně můžu oddělat z Minecraftu. Můžete si to vlastně, jestli tam teda chcete mít My Little Pony mod. Tak, to si lidí v komentářích. Ježiš, 4 tungsteny, proč tady není ekvivalent enchant 2? No totiž z tungstenu se dala dělat diamanty, abych už bych tykom byl bohatý děcně. No já možná, že ty diamanty přeměním za kamerou, že prostě, že... DIA! Že dejme tomu, že za jeden tungsten budou 2 diamanty jako ze starých verzí. Že já to jenom pak jakoby čítem to před to. Možná, že to udělám před kamerou. Dia. A ještě tady nejsou ty 3D itemy rotující. Simono, já nemám tu verzi toho Minecraftu ještě. Ale ono pak tykom je v novém Minecraftu je, že vám ty itemy rotujou pěkně. Si mi taky líbí. Takže možná, že si to tam nahraju. Stanu nejnovější verzi Minecraftu a ty mody tam nahraju. No tady je hodně toho tinu a tohohle, to pak mám zase do toho mýho systému. Pečícího. Vypékací systém. A tady je vidět, že tady je pěkný lávy. A 4 tanky, to se mi ještě nikdy nepovedlo nalíst. Máme celou, ne, ještě pár minutek, zase abych ten díl nedělal až tak moc dlouhej. No i protože zase koukat se na dlouhý díly, to vás nebavilo, jako některý baví koukat se na dlouhý díly, ale zase některý ne. Jsme našli modrej, ano, jsem barvoslepej, zelený safír, ve skutečnosti. Jsem jenom barvoslepý, nerozeznám modrou od zelený. Ale je to ten zelený. No jo, tak tady už nebudeme kopat. Budeme vytěžit všechny surky. My to tady nenecháváme. Pak nemusíme vracet. Spadnu, natěžíme si uhlí, nějaký tyň. Zabije nás láva, nezabije, že by teď koma, ne, máme nějaký štěstí výjimečně. Najdeme zlato, nic nás nezabije. To bude dobrý konec výjimečně, bedrock jsme našli. Takže pak ten důl trošku předělám. Jo, za kamerou začnu stavit už nějaký baráky nahoře, protože v té jeskyni tam nechci bydlet, na furt. Nejsem žádný jeskynní muž, nebo já nevím co. Takže půjdu přestavovat, takže nahoře postavím asi nějaký základ baráčky už. Tady to dostavím, mě to nepletlo furt. Ob dva vždycky. No, kolik ještě pár minutek, zatím dojdeme nahoru. A já teda přeměním ten tungsten na diamanty. Takže už 18, takže přepneme se. Di a.
Takže 18 je raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ano, a tungsten vyhodíme. Options. Přepneme se. Vymažeme. A jsme v pohodě úplně. Pokud někomu přijde toto jako cheat, tak má smůlu. No, prostě já jsem to udělal, protože nechci čekat, tady vypnu tu konfiguraci. A vidíte? Co to je? Proboha, co to je? To neznám. To je nějaký. Koukneme. Aha. Co se z toho dělá? Nic se z toho nedělá. Dal jsem tam doopravdy iron dál. No a je vidět, že prostě, že ono to docela je rychle, že tady jsou docela i grády velký. Aha, a nejdu na dva. No když tady zapnu oba dva, tak ono to je pak docela rychlý. Je pěkný, že oni oba dva můžou dávat do jedné pipky signál. To taky docela je překvapilo. Čím víc energie, tím rychleji tady trtíme, nebo pulvizerujeme. Golden. To je taky pěkný. Je pak nějaký setting. To úplně nádherně jede. Tin. A to už musíme čekat tady. Abychom šli zaměstnat i nějaký jináčí stroje, než jenom to. Vlastně ono stačí tohle, když se nám to celý vyždímalo. A nevím, tak. Prozatím nechám zaplay jenom jeden. A prozatím dojdu pro lávu zase. Se skočíme pro lávu. Opravdu skočíme. A zabijem se. Tady dojdu vybrat všechnu tuhle tu lávu. No. Ještě jeden blok. Tady pak. Jo, ten obsidian, to pak taky nějak vytěžíme. Vytěžíme, protože ten pak, co pak něco budeme robit. A už máme celou. No, takže já ještě teda jdu nahoru. Jdu nahoru, tady dám do lava generátoru lávu. Tady zkontroluju. Tohle, jak to jede, tady zapnu případně ten druhý motor. No, herně to jede. Vždycky já se koukneme, jestli už nemám nějakou tu divnou surku, jo, má. Zingot. No, tak teda pro tento díl se s vámi loučím, mějte se hezky a čau čau.